myslím, že to bylo pěkné utkání z obou dvou stran. My jsme se dostali do vedení po pěkné akci, kterou jsme teda vyřešili. Myslím si, že za první poločas jsme mohli vést 4-0. Bohužel jsme neproměnili ty situace domácím, narostla křídla ve druhém poločase, takže nás zlobili. Já si myslím, že to rozhodl až druhý gól, který jsme střelili, a pak už si myslím, že jsme to utkání dohrávali. Tak na tyhle supery z té horné polovičky tabulky nemáme, musíme si to přiznat, že herně na ně jsme neměli a byli lepší na míči, individuálně práce s míčem, všechno bylo lepší a první gol, mali tam spoustu, první polčas spoustu šancí a golman Kríž chytil, tak tři tutovky dali góla po rychlém rozehranom priamom kupe a my jsme to nepohlídali a my jsme vlastně první polčas kromě střely Tomoviče z dálky, tak nemali vůbec nic. V druhém polčase jsme zase dostali góle po chybě, když jsme nepohlídali levou stranu a dobrý centr do vápna. Ten kontaktní gól jsme mohli dát, Pešek šel sám. Vlastně mali jsme tam dvakrát takové dobré věci, Vůjčík pak ze strany prestřelil, ale nedali jsme. No. Tak jako třetí prohra za sebou s dobrými superem a musíme se připravit. Teďka vlastně budeme mít ten spodek tabulky alebo ten střed a musíme to začít trošku líp řešit ty věci. No. Dneska jsme neměli na to.